nemůžeš mít. Kámo, můžeš tam dát takový ty šedý záběry, víš, takový ty. No však jo, ty to tam budeš dám. dávat? No to... Co? Já mám tátu šmolu. Můžeš stát šustit. Takže vítejte u tohohle videa. Dnešní video je tady se Sašou. Zdravím u tohohle videa. Dnešní video je tady se Sašou. Takže čau všichni, vítejte u tohohle videa. Dnešní video je tady se Sašou. Čau. Čau. A dnešní video budeme Sašu malovat. Takže jdeme na to. A udělám ti, já bych jenom chtěla podotknout, udělám mi make-up, jak se maluju já, ale trošku víc jako spice. Ti udělám stíny. Já bych chtěla řasit třeba, to tady mi nevadí. Jako nalepovací? Jo. Tak můžeme to zkusit. Tak jo, tak jdu zkusit to řasy, jo. Já tady mám vzadu připravený už svůj make-up. Tohle to si dá Sašenka na hlavu, protože to já používám. Budu vám vždycky říkat, jakoby, co to je, abyste když tak i věděli, čím se maluju, nebo tak. Takže, první věc, kterou já na Sašu použiju, je Superstay od Maybelline, jakož to je nejlepší věc, co můžu používat, je to prostě dobrý. Drží to, což mě normálně jako make-up nedrží, protože mám nehydratovanou pleť, ale doufám, že na Sašu to. Tak. Jo, já to jenom, dobrý. Tak, já jdu k ní blíž. Natáčíme na posteli, protože ke stolu se nevejdem. Jenom nechci, aby to jako na mě káplo, jo? Kámo, ona prostě si mačíte si houbičky. Jo, máčíte si houbičky. A nebo si je prostě rozmazáváte prostě make-up rukou, a nebo štětcem, nebo houbičkou. A mokrou nebo suchou. Tak moje babička. Já to totiž nevidím. To slyší. Ty totiž nevíš, kam všude já si dávám make-up, co? No, Nevím, nevím. celý obličej. Já si dávám jako pod oči, takhle potom do toho. Takhle a takhle pod jako nos, jinak jako moc ne. Já totiž nepotřebuji mít tu set make-upu na ksichtu. Já jsem... Ale protože ono Já jsem chodícího malovánka. Protože na mě skoro nemá žádný ostřín prostě make-upu. Mám taky moc ne, ale jakože vždycky se to nějak stane, že jakoby jo. Mě to zachrání ten pudr někdy. Jo, tak to je Dát bílej jako- pudr, jako takže dát na- ne, no. Jako dát si pudr prostě na ten make-up, tak ono se to trochu jako... Sedne, ta barva. No, prostě si nějak to zbaví a... Ona má strašný kruhy pod očima. Káma jsem úplně nevyspala, prostě protože já jsem nebyla 2 dny ve škole poslední, ne, já jsem byla ve středu a ve čtvrtek a v pátek jsem nebyla, takže jsem prostě chodila spát pozdě. Co chceš po mně? Ano, Natko, To je Marčo. natáčíme video. No. na YouTube. Jo. Můžeš si pozdravit. Čau lidi. No, zase bude dávat na Instač. Jakože potřebuji. Kód. A jak dlouho? Je 38. Máš 3 minuty asi, nebo 2. Tak až to tam dá, tak mi řekni. Tak přijď. OK. No To prostě já mám máš tam ty vlasy. baby vlásky. No to je ta čeleníka právě, ty bys ji měla mít jakoby přímo tady, aby ti to drželo ty vlasy. Sašo! Co je? Já tam nevidím asi, ne. Počkej. Tak já ti to Počkej, rozvětším. hele jo, ono to. Si poradím, ne, vole. Máš tam ještě. Kde máš to zrcadlo? Tady. Tady ne. A tak já nevím, jestli ho můžu jako ta... To fakt chci být blondýna, vole, už to. Teď budu používat na Sašu baking powder, který je z Primarku a k tomu používám taky z Primarku tyhle ty. To není houbička, co to je? Pudřenka. Pudřenka. Já Nebo to nějak tak si to může něco říct. takového. Prostě houbička na pudr. Si to může. Jsou tam 4. Jeden velký, potom jsou tady taky 2 Dva malý. velký. 2 velký, no ten takový. 2 velký a 2 pod A to. 2 malý. Můžu? Počkej, už běží. Ještě to tam není. Není, ještě to tam. Takže potom, co jsme dali pudr, tak Saše uděláme poprvé v životě obočí. Protože já jsem se ho začala malovat třeba před... super, já mám jako No. normální obličky, to je snadně obličky. Jo. Já jsem se ho začala malovat třeba před 2 měsícema. Teď bez obočí nevejdu ven. Ale Saša to nenosí, ale jako, když tady mám jakoby dost barev, tak bych možná mohla najít i nějaký jasný. Protože potom je tady ta tmavá. Já používám
Tady tu, je to Just Me se to jmenuje, je to má tam špinavý. Just Me používám, ale na Sašu to možná moc tmavý. Já mám takový jakože tady, jak to mám jakože vidět, jako bych ho měla oholeně, já ho nemám, ale já mám blondětý tady prostě a mě to. Jdeme ji udělat prostě. Ono furt nic prostě. Já budu vypadat jako blbec. No už to vidím na tom videu prostě. To je... Bude prdel tohleto. To co je? No to si se asi trochu mimo neseš. Můžeš mi říct, co to je? Ale ne, mě to vypadá v pohodě. Z takového důvodu, jasný, teď jsem si za to. Z takového důvodu si sebou prostě nemaluju obočí. Ale to ještě není hotový, to ještě Ježišmarja. Obtahovat. Ty vůbec nevíš. No ne. To vůbec nevíš. Marku, že vypadám jak debil s tím obočím. Jo. To vidíš. Ne. Ale taky vypadá. Ne. Natálo. Marku, podívej se, jak vypadám. Natálo! Jak to vypadá? Stejně jak Natka. Víš, co je problém? Já bez těch. Ale vem si, ty máš jiný tvar obočí. Natálo! Já vypadám jak chlap. A to ještě není hotový. A jak mi tak teď prosím tě ještě dodělávat? Uvidíš. Potom. Já si připadám jak taková ta ženská, která má také to obočí ještě tady tudy má, vole. Já ti ho srost. Ne! Potom, abych si srovnala to obočí, protože já si taky někde jako jdu úplně mimo, jako teď má Saša. Co to je? Tak si vezmu od Essence tenhle korektor a k tomu používám štěteček, který je taky svoje marku Hello Kitty Edition. Běžíš tady? Takže to tam... Jo! D-U-O FTNS. Duo FTNS. Ne, protože... To není hotovo ještě. Ty vole, co dělá? Ne, já myslím, že mi jdeš trhat obočí, ty vole. Poté Co to je? je to od Sephory. Já vám to řeknu za chvilku, co to je. To neví. A to bych moc dobře, co to je. Nebudeš mi to dát? Ne. Jenom malinko. To je na obědě, jako, fakt Na ty. Ty vole, jsem bude dvě líční kosti, ne? Je to máš po TikToku tohle. No. Když tak na tebe koukám, nejspíš ne. Spletl jsem si čísla, popisem. Spletl jsem si čísla, popisem. To tam nedávím. ASMR. To není reklama. To není poplacená reklamace. Poplacená reklamace. To není spolupráce teda, tak to ASMR. Takže jako další budu používat rozjasňovač. Mám tady dva. Jeden je od Bobbi Brown. Tady mi z nějakého důvodu nejde otevřít. Už. Třeba tak. A druhý je od Milku. Prostě klasický. Ty vole, mi dám něco na nos. Nepotřebuji, aby mi udělal ještě kosti na nos. To je na to, co jsem nechtěla. To je ten rozlišovač. To jsi mi říkal, že nechci. Že jo? Tě zabiju. To mi rozetřeš, ne? Něčím. Tak já to nosím. Jak jsi zasvítil ten nos v tom jenom úhubem. Vidíš, co si dí? No, jasně. Tak. Mám tady konturky, které používám. Mám 3. Všechny jsou od Essence. Jsou to čísla 12, 02 a 03. Ty 3 teď na ní použiju, protože já používám všechny 3. To je jak brejlí, kámo. Ty vole, Natáno. Já vám řeknu, já si pusu dělám líp než ona, jo, protože ona to dělá tak na hovno. Že to ani není rovně. A ani to nedává jako takhle. Jako protože tam ještě není to 3. Ale to prostě ještě udělám sama. Ne! Dobrý, dělej.
To je video, kde já tě maluju. Pojď sem. A proč? Pojď sem. Proč? No proč nemaluješ? Nebudu tě malovat, pojď sem. A co? Pojď sem. Tohle je Mára. Tohle je Mára. Tím vlogu. Já si dělám srandu, Máro, nebo... Hej, ty máš takový dobrý vlasy, ale takový jako... Nic na Taky jako... Tohle je Mára, bude na příštím vlogu. Počkej. Protože pojedeme do Rakouska. A jo. Takže to bude Kde? natáčet. Najem nějaký. Nemám přiváčky. Takže tam bude, takže se na to těšte, protože on má vždycky nejlepší hlášky a dělá videa vtipný. Že? Sleduj toho na TikToku. Jak se jmenuješ? Maras.fanklub. A řadě to je na mě. Tam, okay. Maras.fanklub z C místo K. No, takže fanclub. A jakože fanklub, je to anglicky prostě. Maras.fanklub. Mějte se podívat, má tam jedno video. Budu asi 4 tam, nebo 5. TikToker, ty vole. Už dobrý. Takže běž. Nadar. Jo, jako dead. Asi 10 minut. Jdeme dělat očka. Snad tam to půjde, protože když by to dělal někdo jiný, tak mi to našlapí, jo. Tady ty? Ne, počkej. Jestli lepší tady ty, jako ty zvlášť. těch nemám tolik, ale abych ti to Tak tady ty. Tady ty. Přesně od S. Prostě co? Jo, tak tady ty. A máte... Jdu jí zkusit nalepit řasy, bude to prdel, protože se to vám mědou nalepit. A ta jedna řasa mi tam zůstala vevnitř. Druhou mám tady. Třeba to půjde. Ty jsi vzala ty největší, co mám. Proč je pod kubečem Fakt? tahle pastelka? Protože jsme... Něco dělali. Něco dělali. Tak se lehni, to bude možná i lepší. Tak já si vezmu tady polštářek takhle hezky. Podívej se na to. Já nemůžu skoro tady to oko. No, dobře, jsou těžký. Come on, na ty. Dobrý? Jo, už Tak zvedni se. Jako je to trochu divný, ale... Ty máš jaký já. Ale teď totál, jako. Já teď teda nemám nalepený řasy. A nalepíš se? Mám se nalepit. Jo, Anna si Podej mi tam to. Už Ty kameře, pojď blíž. Jo, ukážu, jak Saša vypadá. Tak vypadám já, tak si já maluju a tak vypadá Saša. Takže akorát tady tam trošku jako do toho, ale to nevadí. teď jsme fakt jako stejný. Bych chtěla My jsme prej stejný, akorát ona má jenom takový víc jako z boku, jakože víc takový zaoblený nos a já víc takový jakože tak. hezčí prostě, no. Takže tak. Já doufám, že se jí to líbí, se ti to? Mně se to líbí. Jsem si tu pusu musela dělat jakože sama, ale... Kdyby mě nechala, tak to vypadá takhle. No, to teda nevypadá, protože ona mi udělala jako takhle a takhle, vole, prostě. Takže já doufám, že se vám tento jiný koncept videí líbil, protože natáčím jenom vlogmasy, ve kterém už účinkovala Saša. Když vás zajímá, jak Saša byla na vlogiskách, tak se můžete jít podívat, bude to tady v kartě, nebo tady? Tady. Svaj se to. Počkej. Tady. No, já myslím, že tady. Prostě No, buď to tady, mám. nebo tady, to máte Dobré. v kartě, anebo určitě to Dole najdete se na to mém dává i. YouTube kanále. Takže tak, a můžete se podívat na zbylý videa, kde jsem byla třeba v New Yorku. A v příštím videu buď uvidíte něco jiného, něco podobného, jako je tohle. No a my se buď uvidíme na nějakým jiném videu, a nebo na vlogisku, jak jedu do Rakouska. Takže se mějte a čau!